Sponzory tohoto pořadu jsou Black & Decker, výrobce kvalitního nářadí do vaší dílny, Astra, vaše satelitní televize a Rádia Kiss. Sedmé kolo soutěže Najdi si dárek zná svého vítěze. Stal se jim pan Luděk Bartoň z Velké Bystřice. Gratulujeme. Schránku s kuponem na jednu příklepovou vrtačku s příslušenstvím jsme se tentokrát vydali ukrývat jen několik set metrů od centra Olomouce. Na dohled od řeky Moravy stojí klášterní hradisko, které je nejstarším klášterem na Moravě. Klášter byl založen roku 1078 k poctě svatého Štěpána. Zakladatelé uvedli do nově založeného kláštera řád benediktínů z Břevnova. V roce 1150 byl tento řád vystřídán řádem premonstrátů. Za vlády udělených přemyslovských knížat v Olomouci v období 11. a 12. století se stal klášter centrem duchovního života. Sloužil také jako pohřebiště olomouckých přemyslovců. V první polovině 13. století byla v klášterním areálu doložena existence útulku pro staré a nemocné. Ve třetí čtvrtině 16. století i ve století 18. zde byly pravidelně provozovány divadelní hry. V roce 1790 získala budovu rakouská armáda, která klášter zprvu využívala jako pevnostní skladiště, později jako zajatecký tábor a nakonec z roku 1802 zřídila vojenskou nemocnici. Funkci vojenské nemocnice plní objekt kláštera dodnes. Současný barokní vzhled získala budova v 17. a 18. století. Její výstavba byla započata po zboření starého kláštera Švédy, což se stalo roku 1642. Za obdiv také stojí bohatě zdobený interiér, nástěnné malby, štuková a sochařská výzdoba. Sponzory tohoto pořadu byly Black & Decker, výrobce kvalitního nářadí do vaší dílny, Astra, vaše satelitní televize a Rádia Kiss.